Zdarec lidi, tady Wolf5.cz. Vítejte u mýho dalšího Minecrafty videa. Tak, dneska se na to hned vrhnem. Já jsem za kamerou trochu těžil. Tady jsem si přidal bedny a přesunul jsem si vlastně, jo, tady jsem ještě přidal crafting tably, tady plánuju pak dát tady a tady kovadliny, až na to budu mít dost ironu, ale teď vlastně spíš až budu mít enchanting, protože mi momentálně mi je kovadlina k ničemu, že jo. Takže tamhle jak mám, jo, tamhle jak mám ty dveře tam venku, tak odtamtať jsem si přetáhal všechny věci. Tady mám dřevo, tady mám opracovaný, tady mám ze dřeva věci, kobl, opracovaný, teda vypečený stone, opracovaný stone a tak dále, a nevím, gravel, hlína, písek, sklo, uhlí, suroviny jako železo. Když jsem těžil, tak hele, to si nechám, dám rovnou vypít, tak a kousek železa a 19 toho zlata. A tady nahoře mám redstone, taky jsem ho našel docela dost. K němu si budu dát slime boy, protože vlastně ty se k redstone vážou jakožto ten na sticky pistony, že jo. Tady mám jako nástroje, kyblik, prostě i koleje jsem sem šoupnul. Tady mám mob dropy, tohle si vezmem, hned uvidíte proč. Tady mám vlnu a stringy, tady to mám zatím prázdný, to ještě nevím co tam bude. Tady mám jídlo, tady mám věci na farmu a tady mám stromy. Až mě tak napadá, tak ty kitky vlastně si můžu dát k té vlně. Protože to je barvivo, že jo. Takže tak, tady mám. A potřebuju sticky, které nemám, tak si je udělám. A hned uvidíte, co si chci udělat. Takže potřebuju tohle takhle pryč. Jo, a než to udělám, tak já až bych se s tím nezdržoval, tak 3, 4, 5, 6, 7, 8, o, se vojedem blbě, takhle, 24, to jsou 3, tak si vypečeme tyhle ten matroš. Je to jedno uhlí, uvidíte hned, proč jsem si tady nechal. A uděláme si, jak možná tušíte už, vlastně to, tu novinku od 1.4. A koukám, že mi možná nevystačí. No, nevystačí určitě. Ty item framey. Tak. Jo, a já si musím předělat tyčky, protože jich potřebuju 4, 20, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Teď blbnu, jsem to tam tak měl. Tak, potřebuju ještě dřevo. To by mohlo stačit. Jo, to už snad vyjde. Jo, vyšlo to. Tak, paráda. A teď konci to krásně, hele, zapadá slunce, to nevadí. Takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle, takhle. Musím říct, že jsem je ještě nepoužil, ale líbí se mi na nich, že vlastně vykukujou. Že to není jenom 2D textura. Tak a hned tady je uhlí, tak si ho tam dáme. Jo, tady poznáme, že teď v týhle truhle je uhlí. Takže z týhle truhly si vezmu jedno železo. Říkám jedno železo. A dám se sem, že tady budou jakože suroviny. Tady je jeden redstone. A takhle to udělám se vším. Jeden
Gravel. Jo, a tohle je taky pěkný, jak to kouká ven. Vlastně, když na to kliknu pravým, tak by se to mělo točit. Jo, a točí se to. Tak, tady je hlína. Tady je písek. Tady je kobl. Tady je stone. Tady je opracovaný, nebo píš upravený už, dřevo, opracovaný dřevo, a tady, já nevím, tam dáme třeba fence, jakože výrobky ze dřeva. Tak, ono to vypadá hezky. Tak, tady dáme, já nevím, třeba tu sekeru. Ona je dřevěná, tak to nevadí, že jo, abych ji stejně maximálně spálil. Tak, tady si dáme něco jakože z mobů. Tak to dáme asi... Obětujeme kost. Tady dáme vlnu. Šupr. Tady dáme saplinga. Tady dáme jedno toto. Jeden beat. Tady dáme jídlo, takže opětujeme jedno kuře. Tak, tady to mám ještě prázdný, takže to se ještě časem využije. Tak, tohle je vypečený. Hezký. Tak. To ještě chvilku bude trvat. Za kamerou jsem těžil tam dole, jenom skácal jsem ten les, akorát to si teďko nepamatuju. Teď nevím, jestli jsem ho neskácal už minule, ale to nevadí. Tak a vrhneme se dolů, do toho dolů. Protože vám tam chci něco ukázat. Tak. Jo, trošku jsem namnožil krávy. Jednou jsem pozbíral farmu, když jsem dělal za kamerou. Ale vajca, dejte vajca. To je vajec. Jedno. Hele, Enderman, to je potvorák. No, až se z něj podělala ta slepice, no, z něj vyprdla vajíčko. Tak, Tyjo, to je zmetek. Co to je za zvuky? No, super. Jo, tady jsem si udělal quick drop. Tam je voda, tady jsem chtěl dát žebříky. A já jich potřebuju 54. Jo, tady jsem si to zničil, že jo, takže si to opravím. Takže jo. Hned se tam vydáme. Já si to jenom opravím. Jo, a ty žebříky si udělám. Hodně styků. No, takže bříku mám možná až moc. Spíš určitě. Tohle sem. A jich potřebuju. Kurník. Takhle. 54 jich potřebuju. Takže tohle si můžu uklidit. A jdeme na to. Když vám řeknu, že dneska si postavíme asi nedrbránu, tak možná už tušíte, co mám dole v tom dole.
To jsem si ale mohl, no nemohl, stejně se budu vracet. Tak, že si skočíme dolů. Haha. Tak a je to tudy. Tak. Voilà. První moje dia. Tady jsem těžil a tady jsem je našel. A tady je na kameru vykopu. První. Druhý. Třetí. Máme tři. Nevím, jestli mám vykutat všechny. Protože bych si později mohl udělat ten enchanting už. Akorát nemám ještě knížky. Ale jo, tak. Já je vezmu. Protože a jelikož jsem tu našel ještě jedny. Ty jsou hodně daleko. Ty jsou tady. Netuším, jestli je takhle pět, nebo ještě jestli nějaký není dole, to by mohl být. Ale ty už nechám na pozdějiš, na první enchant. To počkám, až budu mít fortune, abych jich měl pěkně hodně. Tak, a tady bych nemusel furt skákat. Tak si tam takhle pěkně dáme ty žebříky. Kurňa. Třeba by se zaseknul na tom. Tak jo. A pěkně to tady vylezeme nahoru. No, to je lepší než skákat, protože se neubírá jídlo. Teda hlad. Ale slimy. Slyším slimy. Půjdu porubat slimy. Tak. Já jsem to akorát spočítaný. Tohle si uklidím. Porubu slimy. On mi jde meč pravděpodobně. Ty jo, oni mi skáčou normálně. A tak, ty jo, oni normálně lezou ven, parchanti. Zmetkové. Jo, to jste si dovolili hodně. To je on má až vyskakali až do mezi patra. Ty jo, já jim dám. Ale mám to i velkýho. Jo, slime farma, vidíte, funguje velice efektivně, pokud si najdete správný čanky. No a já jsem bez meče. Super, takže tě budu mlátit sekerou. Pojď. To bude slime ballů. Pojďte. No a oni mě zahrali do rohů. Zmetci. Slimeový masakr železnou sekerou. Co jo, měla ta sekera dojde za chvilku. Ještě mě tady straší zomboň. Budu tě hitnout, víš o tom. Jo. Tak, a je to v čudu. Ty bláho. Armáda slimů jde po mně. Ty malý můžu mlátit něčím jiným. Tyjo. Vzdachněte! Všichni vzdachněte! Potřebuju slime bally, nebo teďko ještě ne, ale redstoneu už mám celkem dost, takže bych možná dnešním nebo příštím díle udělal ty dveře. Ale vidím to na příští, protože jak máme diamanty, takže se vydám dneska na obsidián. Někde si postavíme netherbránu. To ještě vůbec nevím kde, protože jak víte, ona dělá ten hnusný zvuk a já ho nechci mít někde blízko baráku, aby to bylo
slyšet, tak jsem si říkal, že ji možná udělám a to by nebylo asi zas tak špatný. Udělat ji tam dole v dole. Protože to je dost daleko, dost hluboko a máme přes tak slimeballů, to je hezký. Ale já jsem hladový jak pes. Tak uděláme to tam dole, protože tam nás nebudou otravovat ty zvuky. Takže asi tak. Jo, já si udělám meč, kolik mám diamantů? 6, takže si udělám asi diamantovej. Tak. Železo je vypečený. Takže já si ho vezmu, díky. Tak. Takhle. Tohle si uklidíme sem. Slime ball je sem. No, to jo. Já mám přesně dva staky už. Kobo nepotřebuju, takže sem. Sticky. A uděláme si to. Tadadá, první diamantový krumpik. A meč. A udělám si sekeru další. Protože mám rád, když mám věci takhle pohromadě, když toho mám víc, akorát to je blbý, když pak umřu. Protože o to přijdu. Tak a počkej. Já tady žvatlám o tom, jestli půjdu pro obsidian, ale nemám vodu, takže si dojdu pro vodu. Tam kyblik s lávou, ale mám jenom jeden. A to jsem dělal špatně takhle. Hub dolů. A já tady mám všude kolem lávu. Například tady. Ale ona je nahoře. Takže já abych se k ní dostal. Ale ne takhle, sakra. No, super, takže to musím ještě kousek obejít. No, takže zase ne, takhle. To jsem tady zápasil včera takhle, když jsem si tady těžil. Za kamerou. Tady. Jo, tady jsem taky byl, tady jsem to zadělával. Takže teď to tady. Takhle pěkně rozbiju. Jo, takhle. Sem dám vodu. Pak si ji zase vezmu. A hele, počkej. Jo, tak tam přesně nechci zahučet. Já nechci, aby se tam dělal kobl. Tak to musím na to jinak. Jo. A jdeme kutat. Musím opatrně. No, to bude tohle trošku trvat. Takže máme první. Potřebuju jich 10 na bránu, 4 na enchanting table, který si ještě nemůžu udělat vlastně, což jsem trošku zvrtal, takže ten jeden diamant si tam ještě stejně vykopu. Pak budu potřebovat, jo, a budu si muset udělat farmu na reedy, jelikož budu chtít knihovny. Jo, to je bezva. Mám 26. level, to je hezký, ale pokud nebudou ty knihovny, tak mi jak prdu.
další, radši furt držím shift pro sichr, jak se říká. Tak, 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 kopej, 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 tady si to klidně nech, to nechci. Lávu. Mimo jiné, když jsem včera těžil za kamerou, tak jsem tady zase vzdechnul. Zase jsem zahučil do lávy. No a naštěstí jsem stihnul z ní vyplavat a vyskákat, takže věci jsem jenom rozházeli po té, tady po chodbě, tam někde. Tak, Minule jsem říkal, že se asi dneska vrhnu na tu střechu, ale jelikož jsem při těžení narazil na diamanty, tak tu střechu vlastně na té střechu na střeše, vlastně tu dřevěnou, co jsem plánoval, tak to odsuneme. Uděláme to buď to příště, nebo já nevím kdy, ale 9, takže ještě 5. Momentálně jsme narazili na ty diamanty, už máme krumpik, už máme nějaký tento nonc, takže já to vidím na to, že se dneska podíváme spíš do nedru. A budu chtít nějaký ten glowstone, který si následně fláknu nad ty truhly a budu to tam mít dokonalý. No a příště buď to uděláme ty piston dveře, anebo jej. Aha, ty piston dveře nebo tu střechu, no. Tak počkej, tohle se mi nelíbí. Tak. Mám jich 12, ještě 2. Už to bude, ještě chvilku. Tak pojď. Šup a lava. No tak super, ten mi tam upad. Kašlu na to, vezmu si tady ze zhora. Je, tak to bude jednou tak delší chvíle, protože musím kopat ještě furt 2. Namísto toho, abych musel kopat 1. Mám. Poslední, pojď ke mně. Ty zmetku, jestli nepůjdeš, tak schoříš v lávě. Mám ho, super. Takže jo, odsaď mizím. Jdu sem. Jeden diamant si vezmu. Ale já mám těch rýdů málo, takže si asi uděláme rychle. Nějak, kurňa, kde to jsem? Já jsem zakufroval, neříkej. Že jsem na tom 10. No jasně, ty diamanty mám na bedroku. Tak to jo, to potom jo. Tak pojď. Pojedem dál. Dneska to končí. Tady je lava nahoře, to jsem si tady hrál. To byla akce překlik z jedničky na 4. Abych to rychle zabarikádoval, máme diamanta. Teďkon teda vylezem nahoru. Nebo ještě než vylezu, tak bych si mohl udělat ten portál. Ale jakož už to tady mám takhle nějak trošku rozkopaný větší, že to je, tak portál, když budu ho mít tady na úrovni 10, což jsem, tak on vlastně v tom nedru se taky vygeneruje na úrovni 10, takže bych mohl být nějakým údolí dělíku nebo něčem takovým a blbě by se to tam nacházelo. Takže já to vidím tak, že si tady jenom prokopu místnost dozadu někam a bude tady. Takže dejme tomu takhle, tak to uděláme jednoduše. To si pak i třeba nadizajnuju nějak. Zatím to je prostě jenom nether portal. Jo, jasný, to je ta jeskyňka tady. Tak počkat, to kopu na špatnou stranu. To
nevadí, tak to zatočíme tady doleva. A bude tady vlevo. Tak jo. Hlavně, aby to prostě nedělalo hnusný zvuky a je neslyšel a já byl v pohodě. Jo, krumpik pryč. Takže jo. Já myslím, že by to mohlo stačit, takže to tady zvednu. Tak pěkně. Stejně potřebuju flint and steel. Neboli zapalovač. Tak pojď. Takže jo. Davaj a davaj mi obsidiána. Dva tam, tři sem a tři sem. A máme nether portal. Teda ještě vypnutý, ale ono to přijde. Tak. Teď to odkopu, ať to máme pěkně. Pěkně srovnaný. No, už je skoro ráno. My tam strávili celý den. V tom podzemí. Tak, já potřebuju tři rýdy. Jo, jednu kůži. Jeden diamant. A jdeme na to. Tak, máme knížku. Máme diamanty. Máme obsidian a máme enchanting table. Který se zatím nikam dávat nebudu. Protože stejně bych dostal enchanty 0-0 pred. Tady si uklidíme krumpik. No počkej, já ho schválně zprubnu. Dejme tomu, když to bude tady. No to tady nebude vycházet na to, aby to bylo symetrický, to nevadí. Zatím ho prdnu sem jenom tak. A zkusíme to. O, pět maximál. Nejsou knihovny prostě. Takže ho dáme potom někam. Někam. Já bych ho viděl tady. Jo, jenže tady mám ty dveře. Jasně, já bych tomu udělal fikaně. Já to tak udělám. To bude hezký snad. 1, 2, 3, 4, 5. Počkat. 1, 2, 3, 4. 5, 1, 2, 3. Takže bude tady. Bude tady. A to se hned dozvíte, no hned, to se posléze dozvíte proč, až budu dělat ty dveře. Ale na to budu potřebovat knihovny. Takže jo. Takže co jsem to chtěl? Chtěl jsem zapalovač. A to potřebuji gravel, teda flint a iron. To si vlastně můžu udělat takhle. Tak a máme všechny potřebné věci, aby jsme se mohli vydat do netheru. A já se tam hned vydám. A rovnou si tam odtamtať vezmem nějaký ten glowstone. No už. Pěkný, no. Moje první nether brána na tomhle světě. Tak hup tam. Hup na ně. Super, já jsem vlez do netheru a koukám, že už máme půl hoďky. To nevadí, tak to trošku protáhnu zase. Jo, to je super, já jsem na nějaký skále. Tamhle glowstone. Takže já si tady vyblejsknu souřadnice, abych později věděl, kde mám bránu. Mám ji na 102 na minus 21, takže to je hezký.
Jo, takhle až ten glowstone je daleko, on se to trošku drhá. Teď tím, jak se to načítá. To jo, teď jsem myslel, že zaučím dolů. Takže já si tady natěžím nějaký tenhle ten matroš. Ten by se snad těžil rychleji i rukou, ty jo. Tak. Potřebuju, abych si tady udělal nějaký můstky. A potřebuju se dostat k nejbližšímu glowstonu. A ten je tamhle. Ten je vysoko, potvorák jeden. Takže jo. Já tam nedošáhnu, takže musíme takhle, no. Ty jo, teď to laglo, a ještě jsem furt držel shiftaru. Tak pojď, tak asi to tady pěkně uděláme a uděláme to rovnou nějak. Bezpečnější. On teda celkově bych mohl tady zabezpečit, abych nevylez z toho z portálu a nezaučil dolů. Takže tady to asi. Tam je taky glowstone a ten bude blbě dosažitelný. Já doufám, že teďko neslyšíte ten vysavač, který mám tady za dveřma, který tady hučí. Tak já to tady ještě. Já to spojím a bude to. Nesmí sem teda přijat jak gast a rozflákat mi to tady, protože za prvý by mi asi zničil portál, za druhý by to tady jenom takováhle šlupka a hned bych letěl dolů. Takže jo. Tak, a kde jsem viděl ten glowstone? Tady nahoře. A on je. No, to je hezký. Lak. Já bych potřeboval nějaký líp dosažitelný. Přece jenom už nemám moc času a abych to chtěl mít maximálně dneska na 40 minut, protože koukám, že ty 30-minutové limity se mi nějak nedařej. To furt přetahuju. Nelaguj. Tamhle k tomu bych se mohl dostat. A taky se k němu dostanu, ten je superový, ten je přesně takový glowstone. Kurňan, stoplak. Takový glowstone, který jsem přesně chtěl. Jo, akorát potřebuju být vejš. Takže glowstone, pojď. Jelikož mám už nějaký ten redstone, ale přece jenom ho furt nemám moc. Tak bych to viděl, že taky už musíme udělat tu trapku z těch pavouků. To nevím, kdy se na to vrhnu, já myslím, že ještě dneska za kamerou budu těžit, abych měl toho redstoneu ještě mnohem víc. Jo, super. Hlavně budu muset hodně rozmnožovat krávy. Jo, a ještě si asi založíme rychle. Je, nelaguj, stop. Já se ještě rychle vrátím. Já bych chtěl, abyste to, by to bylo na kameru, abych vás s tím nějak nemošedil, když ono to je úplná prekotina. Reed farmu. Dělám úplně jednoduchou. Takže jo. Rovnou si nějaký ty glowstone takhle pěkně. Jo, mám jich 24, to je hezký. Tak. Takže rychle zpátky, tady pode mnou je taky, koukám. Takže makej, načítej. Jestli uslyšíte srknutí, tak se omlouvám, já se chci napít čaje. Tak jdeme na to. P. Takže tady v tom spodním dole budou věci z nedru, takže si sem fláknu tohle.
Flákl si sem i glowstone a ten si dám teď do ruky a to uvidíte hned proč. Já si tady zbavím torček a dáme to takhle. Ne. Do prčic, teď jsem vojerem přišel, no super. Já doufám, že mi to tady vystačí. Jo, vystačí to úplně krásně, takže to je paráda. Takže ty pojď zpátky a vypadněte 4. Vypadly 3, no tak máte kliku, že mám ten jeden. Dobrý, takže asi ze 24 glowstoneů mám 10. To nevadí. K nástrojům si fláknu tohle, potřebuju vodu, potřebuju reedy a potřebuju příkop a prostě jednoduše ty reedy okolo toho. Tak já je udělám tady, protože tady mám místo. Takhle pěkně to skopu. Já jsem to chtěl stejně odstranit, tady to dáme aspoň na úroveň toho baráku. A myslím, že ty reedy by nebyly špatný hned takhle vedle dveří. A to ničemu nevadí, že jo? Taky už to mám naplánovaného strašně moc. Taky nás čeká ta NPC vesnička, že jo? Tohle jsem tady nemusel ubírat, to nevadí. Jo, tady už máme. Dobrý, takže tady už končím. Tady to. Takhle zarovnám a tam je ten vchod do té jeskyně, co mám de facto pod barákem. Takže jo. Tak. Tady to uděláme. Takhle pěkně. Tady. Takhle, myslím, že dvě řady budou bohatě stačit. No, ty rydy přece jenom rostou rychle. Tak, makej. Tak, už mám nekonečný zdroj. Tak. Co to bylo, tak... Co tam děláš ty, svaku? Čeho si myslíš, že dosáhneš tím, že půjdeš dovnitř? Víš, že než přijdeš ke mně, tak schoříš? Já to věděl, ale on ne. No jo, no. Jo, tohle jsem podělal. Tak, dobrý, už je to zase dobrý. Tak jo, takže sem to nejde, že jo, takže takhle. Tak já do příště teda si zase něco natěžím. A budu tady sklízet postupně ty reedy, tady postupně to zasadím i sem. A budu dál množit krávy, což bych mohl ještě stihnout teďkon. Keblik s vodou si vezmu, to se hodí, ne. Kurník, takhle. Tak. Počkej, já se vyspím, protože nechci, aby mi to tam odbouh creeper, jako už jednou se stalo. Tak, tohle sem, a hlínu sem. Jo, cože jsem to chtěl, jo. Tak, celý chrápu. Tak, napiju se s dovolením. Tak. Tady uděláme takový base jump. Tamhle hoří skeleton. Kráví, pojďte. Další krávy, pojďte. Krá ještě nedostala. To je všechno? Zdá to, že jo? Takže to jo.
Tak dej ty vajca. Zkusíme štěstí a nevyšlo. Ty táhni. Tak ty taky už bych měl trošku povybíjet. Trošku to tam vymlátit. Takže jo. Já myslím, že pro dnešek... No to je krásný, to je nádhera. Akorát tam, že to je spojený, ale co můžeme dělat? Hleda, že bych to posunul. Ale to je zbytečný. No, i když možná ne, já to udělám. Hele, ono to z toho padá zpátky, to je super, to jsem nevěděl. Takže... Trošku ještě dneska zakomponujeme design. Teďka doufám, že se to na mě nevysype a ono se to na mě vysypalo. Takže takhle. Takhle. Vrať se ty potvoro. Jo, asi se musím nafrkat to jídlo. Takhle vajíčka. Takhle to. Bomba. No. Tak, počkej, jsem chtěl dát to kuře jedno. Sem vít. Houbišky dolů. Tohle takhle napravo. Sídy nalevo. Pod to melouny, hele, to by si taky už mohl udělat tu melounovku konečně. Tak, to by bylo. Tak. Sem. Takhle, tohle pod to a tohle pod to, jeden mi dej. Jeden dej sem. Tak, mám dva, no to je blbý. Takže glowstone dáme sem. Tohle to překopu. Dám to sem. Tak, tady ty jsou naštěstí prázdný, takže to bude v pohodě. Tady je pár toho netherracku, nebo jak se tomu nadává. Jo. Takže takhle a takhle. Glowstone takhle. Tenhle se mi vrátí. Jo, a vrátili se mi 4, což je dobrý. Takže ty půjdeš sem a ty půjdeš sem. No, jak jsme ztratili jeden glowstone, no, to není tak hrozný. Jo, a počkej, já jsem ztratil jednu tu, jo. Oni se taky nevrací jako komplet, jo. No, to je super, já jsem přišel o jeden tenhle tu věc. No, to je dobrý takhle. Jo, já to mám tady vedle a blbnu. Jo, už bych si dělal nový. Tak. No, já myslím, že takhle to je úplně úžožužo. No, to je super. A já bych to klidně mohl nechat, že to bude furt vlevo ty věci. No, ale to je jedno, tak tamhle ten růžek bude prostě volnej, no. Takže jo, já myslím, že dneska to bylo dlouhý. Zase. Možná to bude nejdelší díl, co jsem zatím udělal. Takže. Máme diamanty, máme nether portál, máme udělaný krásně sklad. Co uděláme příště? Buď to udělám hloubkovou výpravu do toho nedru, anebo udělám ty dveře tady. Ale jelikož... nemám knihovny, který bych k tomu rád měl. Tak. Tak počkat, uvidíme. Já budu do příště... budu se snažit těžit. Budu pokračovat v těžení. Za kamerou. Budu... Vlastně já vždycky, když mi dojdou krumpáče, tak třeba dejme tomu si... poklidím farmu, rozmnožím krávy, slepice, vlastně zasadím farmu, udělám si nový vercák a jdu zase těžit. Tak vlastně tímhle stylem to budu dělat, tady si budu sklízet ty rýdy, budu si dělat papíry, budu
budu to tento vyrábět knížky a až budu mít hodně knížek, tak si rovnou udělám za kamerou i knihovny, protože to myslím, že nevadí, když čeká, tady mám nápad úžasný. Za kamerou budu dělat, si udělám nějaký ty věci, připravím si to na ty dveře, na ten enchanting trochu. Takže doufám, že to nevadí. No, tohle je hezký. Tak. Takže jo, já příště udělám pár věcí za kamerou. Nic důležitýho, prostě jenom takový ty jednoduchý věci, který všichni určitě znáte. Takže já myslím, že už není nutný to dneska nějak extra protahovat, protože už je to protažený až. Takže pohledem na můj krásně vytvořený sklad. Jo, ale já bych to mohl udělat plynule. Ne F3, to se dělá snad F6, nebo F4. Ne, no tak já nevím. Jo, F8. Takhle krásně pohled na můj sklad. F8 vypnu. Takže Čágo bágo, čus bus a u příštího dílu zdarec.